Ahoj, moje jméno je Katka Pavlíčková, jsem moc ráda, že jste si udělali čas na moji přednášku a v krátkosti bych se vám ráda představila. Před 6 lety jsem založila značku Businessgram, která se postupně přejmenovala na značku Bgram a moje mise je naprosto jednoduchá. Učím podnikatele a firmy, jak využít Instagram pro svůj marketing. Instagram je úplně můj miláček. Já jsem ho poprvé začala používat někdy v roce 2012. Tehdy jsem se živila jako fotografka a už jsem věděla, že ta síť bude mít velký potenciál a to se taky stalo. Tím, že jste si dneska moji přednášku zapli, tak vás asi zajímá, o čem dneska budu mluvit. A já budu mluvit o tom, jaký existuje na Instagramu nástroj, který může pomoct vám na druhé straně, pokud máte nějaký e-shop a prodáváte fyzické produkty, tak jak to můžete využít pro tu svoji propagaci a jak můžete zvýšit svý prodeje produktů právě pomocí Instagramu. Nebudu chodit kolem horký kaše, pojďte se společně se mnou podívat na tohle zajímavý téma, doufám. A na konci si dáme nějaký prostor na otázky a můžete to do mě pálit. Tak jdem na to. Nejspíš si teď říkáte, co to vlastně je ten Instagram shopping. Já vám to ukážu. Instagram shopping, říkejme tomu česky nakupování na Instagramu, umožňuje uživatelům si prohlížet vaše produkty právě v prostředí Instagramu, no a následně dokončit nákup na vašich webových stránkách. Takhle jednoduchý to je. Samozřejmě je to o tom, jak máte rychlej e-shop, protože to hraje velkou roli v tom, jak lidi budou ochotní nakupovat. Ale v principu, když se vrátím zpátky, tak pro uživatele je tohleto velice příjemný zážitek. Je to pro ně dobrodružství, protože můžou objevovat zajímavé produkty z kategorií nějakých zájmů, které jsou pro ně blízký. Jo, ať už jsou to prostě nějaké boty, kabelky, ať už jsou to nějaké hračky, nějaký bytový design. Většinou je to oblečení, co si budeme povídat. Ale samozřejmě můžou to být šperky, může to být kosmetika, můžou to být různý jako doplňky na kytky a tak dále. Těch možností, co si na Instagramu můžete dneska prohlídnout a koupit, jsou tisíce. Instagram má samozřejmě ten ekosystém pro nakupování vymýšlený opravdu dokonale. Protože vy, když přijdete na nějaký konkrétní účet, který funkci nakupování má již aktivní, tak jednak se samozřejmě tady tlačítkem zobrazit obchod můžete přímo prokliknout na produkty, procházet, jasně, dobrý, to je jasný, ale navíc vám v této lištičce vyskočí takový nákupní bag, což je další způsob, jak lidé můžou vlastně rovnou projít do těch vašich produktů. Stejně tak, když se vrátí na váš profil, tak si můžete všimnout, že je to součástí toho vašeho feedu, kde se zobrazí ikonka této nákupní taštičky a opět se uživatel vlastně do toho proklikne a může si ten produkt prohlížet. Jen pro představu, dřív se to dělalo tak, a já to bohužel vidím i dneska na některých účtech, že uživatelé v tom profilu nahráli nějaké fotky a popisek toho produktu vlastně psali nebo píšou přímo pod tu fotku, ideálně tam napíšou cenu a vloží tam odkaz. A tady nastává ta první chyba, protože na Instagramu nikdy odkazy v popiscích nefungovaly, ani fungovat nebudou. To znamená, že ten uživatel na to nemůže kliknout a nemůže si to ani vykopírovat. To znamená, že tady uživatelům na úrovni podnikatelů, firem, e-shopu utíkají peníze, protože ta konverzní cesta pro toho uživatele je strašně technicky nepříjemná. A to jsme se pořád bavili o profilu jako takovým, kam uživatel za vámi musí dorazit buď, že vás zná, nebo jste byli někým doporučený, nebo nějakým způsobem na vás narazil. Ale nebavili jsme se o části Explore, nebo o této lupičce, kterou denně navštíví celosvětově přes 200 milionů uživatelů. A v této části můžete na ty nákupní příspěvky narazit stejně tak. Můžete si všimnout, že ty nákupní příspěvky jsou takovou přirozenou součástí toho feedu. To znamená, že v první chvíli ten člověk tady má tu vizuální inspiraci, ale samozřejmě tam v ní vidí tu možnost, že se tam může něco nakoupit, což přesně tady dole vlevo vidíte pod tou ikonkou té nákupní tašky. A ten člověk se může podívat, co to na té fotce všechno je, kolik to stojí a kde si to může koupit.
A tímhletím stylem vlastně uživatelé na Instagramu procházejí různý nákupní příspěvky a tady přesně vzniká ten zážitek z toho online nakupování na Instagramu. A v neposlední řadě nesmím opomenout nejoblíbenější formát, a to jsou Instagram Stories, kde zase máte možnost ten svůj konkrétní produkt označit přímo v příspěvku a uživatel tlačítkem omrknout produkt může přímo se do ně prokliknout, podívat se, kolik stojí a nakoupit na e-shopu. Vy samozřejmě nemusíte používat tuto funkci omrkněte produkt, kdy to propojíte s tím produktem a lidé musí takzvaně swipenout nahoru, aby se jim to otevřelo, ale vy to můžete vložit přímo do vaší Instagram Stories takzvaným štítkem produktu, který jednak zobrazí název toho produktu, jednak si to barevně můžete sladit s tím celkovým vizuálem té vaší jednotlivé stories. A když člověk na ten štítek klikne, tak zase mu vyskočí malý okno, že má omrknout produkt a on se do toho produktu stejně tak proklikne, zase prohlíží si ho, čte si ho, může si ho koupit u vás přímo na e-shopu. Když to vezmeme z hlediska nějaký demografie, kolik je dneska na Instagramu uživatelů, tak aktuálně k lednu 2021 má Instagram už přes 3 153 000 uživatelů. A sami si tady na grafu můžete všimnout, že nejpočetnější je skupina od 18 do 35 let. A to je, nebo respektive to jsou přesně ty generace lidí, které vyrostly na éře nebo v době internetu, v takovým tom největším jako rozkvětu. A jsou to lidé, kteří jsou zvyklí na to prostředí internetu, jsou zvyklí na internetu nakupovat a jsou zvyklí chodit na Instagram. To znamená, že to prostředí je pro ně perfektně připravený a perfektně přirozený. Je důležité vědět jednu věc a to je to, že tato funkce Instagram Shopping je pro vás, pro člověka, který si založí Instagramový účet, naprosto zdarma. Vy nemusíte Facebooku, který vlastní Instagram, platit žádný poplatky za to, že si to propojíte se svým e-shopem a tuto výhodu si proto můžete maximálně naplno užívat. Co je ale důležité vědět, já už jsem to tady na začátku zmiňovala, ale v tuto chvíli je možné propojit tuhletu nebo zažádat o tuhletu funkci shoppingu pouze pokud máte fyzické produkty. A samozřejmě to ještě musí odpovídat podmínkám Facebooku o obchodování. To znamená, že pokud máte třeba nějaký produkty, které nejsou v rámci pravidel Facebooku, což třeba můžou být nějaký léky, nevím, možná nějaký léky a tak dál, to si musíte zjistit na Facebooku sami, tak by se vám mohlo stát, že vám vlastně Instagram tuhletu funkci shoppingu nespustí. Takže to je number one, zjistit si, jestli jsem vůbec jako způsobilej k tomu, abych si mohl zažádat o funkci shopping. Když to vemu z technického hlediska, tak v první řadě potřebujete mít Instagramový účet. Potom potřebujete mít Facebookovou stránku. Instagram propojíte s Facebookovou stránkou a musíte ten Instagram rovnou převést na takzvaný firemní profil, aby se vám odemkly všechny funkce, které firemní profily od Instagramu získávají zdarma. Jakmile tohle všechno budete mít hotový, tak je potřeba vytvořit takzvaný katalog produktů, který vytváříte v Commerce Manageru od Facebooku. A tady máte 3 cesty, jak můžete v Commerce Manageru ty vaše produkty, které nabízíte nebo chcete nabízet, vlastně propojit s Instagramovým profilem. Pokud bychom se měli bavit o tom, že propojíte například svůj WooCommerce přímo s facebookovým řešením, tak se tady nabízí tenhle ten plugin, který je zdarma. Hele, moje vlastní zkušenost je taková, že my jsme si ho vyzkoušeli a po nějaký chvíli jsme ho museli odstranit pryč, protože jednak špatně synchronizoval produkty a neustále hazel nějaký chyby a po přečtení několika recenzí jsme to prostě vzdali. Ono těch možností, jak si dneska můžete vytvořit katalog, existuje opravdu hodně. Jo? Můžete třeba využít Pixel Cafe, s kterým mám třeba dobrý zkušenosti. Zase je to plugin, který z WooCommerce vytáhá data a vytvoří katalog. Můžete vyzkoušet Google Tag Manager, pokud s ním pracujete. Znám lidi, kteří třeba kompletně katalogy spravují přes tabulky v Google Sheets. Ty možnosti tam jsou a myslím si, že to je vždycky závislý na tom, jak je řešený ten e-shop. Existuje tady samozřejmě pár dobrých pravidel, které se vyplatí dodržovat, aby vám ten shopping na Instagramu pěkně klapal. Pojďme se na ně podívat. A mé oblíbené téma, obrázky produktů na e-shopech.
Hele, na Instagramu vám nikdo nechce vykrást produktovky, takže to těm lidem neznepříjemňujte tím, že to budete celý logovat vaším logem ty produkty. To se fakt nedělá. U většiny produktů samozřejmě vypadá dobře, když jsou ty produkty kvalitně vykrytý na bílým pozadí. Ale jsou věci jako oblečení nebo třeba boty, kdy to naopak vypadá dobře vyfocený v nějakým reálným, autentickým prostředí. Ale všechno je to závislý na vaší celkový strategii na Instagramu, co se týká samozřejmě nějaké jako obrazové kvality. Takže je potřeba nad tím fakt jako přemýšlet. Snažte se držet u fotek do 8 mega, nedávejte tam větší fotky, mám pocit, že by vám to Facebook ani neskousl. A pak vám tady dávám ještě nějaké další doporučení a to už se týká spíš nějakých tagů, které přidáváte ve vašem katalogu produktů. My jsme se tady doposud bavili pouze o té možnosti, že na Instagramu zveřejňujete nějaký obsah, ten je propojený nějakým způsobem s vaším e-shopem, ale k té konverzi v tomto případě k prodeji dochází externě na vašich webových stránkách. I tady Instagram samozřejmě tlačí ty jeho trendy kupředu a já vám teď ukážu, co se vlastně chystá, kdy se to chystá a jak to bude fungovat. Jak už jste pochopili, tak jde o možnost nakoupit na Instagramu, zaplatit na Instagramu a vůbec ty aplikace neodcházet. Bude to fungovat tak, že si jednoduše ten produkt dáte do košíku, kliknete chci koupit, vyplníte veškerý údaje, které už můžou být předvyplněný, vyberete si platební metodu, jestli kartou, debitkou, PayPalem, vyberete si typ dopravy a zaplatíte objednávku. A nemusíte nikam chodit. Zjednodušeně řečeno, cílem Instagramu je, abyste veškerý ten obchod, to nakupování udělali bez opuštění aplikace. A ještě se neradujte, protože zatím je to testovaný pouze ve Spojených státech, tato funkce, ještě to tam nemají všechny firmy. Každopádně, jako dá se očekávat, že snad už letos by se to mohlo dostat do Evropy, ale nedá se s tou informací počítat. Nicméně už dneska si můžete v aplikaci všimnout, že uživatelé mají funkci platby a objednávky, což už je taková jako předzvěst, že se to spuštění blíží právě i tady v Evropě. Tak jako držme si pěsti, protože myslím si, že z hlediska e-commerce by to byl velký krok kupředu. Instagram v rámci inovací také přináší uživatelům takzvané video nakupování na Instagramu a to znamená, že vy jako firma nebo tvůrce pořádáte na Instagram živé vysílání a v rámci toho vysílání můžete přímo označovat produkty. No a vaši sledující nebo diváci si ty produkty můžou koupit vlastně přímo v rámci toho vysílání nebo si je třeba můžou uložit do záložek na později. Vy jako firma nebo ten tvůrce, který bude pořádat to živé vysílání, si můžete předem připravit kolekci až 30 produktů, které chcete třeba v rámci toho vysílání předvést, představit. A ty jednotlivé produkty můžete nástrojem připínáčku vždycky jako připnout v tom živáku a ten dotyčný člověk si to může prohlídnout a má tam tlačítko, který mu umožní se do toho produktu přímo prokliknout, omrknout ho, zjistit, kolik to stojí a případně si ho může rovnou koupit. Instagram také před časem spustil novou funkci, která se jmenuje Průvodci. A průvodci jsou v podstatě takové sbírky vašich nebo cizích příspěvků týkající se konkrétního tématu nebo obsahu. A pro člověka, který má e-shop, já to tady teď nasimuluju na jiném účtu, protože nemám sama funkci shoppingu, protože neprodávám fyzické produkty, ale nabízí mi to možnost si vytvořit třeba kolekci z produktů nějakých účtů, který já sleduju. Třeba v tomhle případě Castify, což je firma, která nabízí kryty na telefony. Někdy to trvá, takže jenom zkusím něco jiného a já můžu vybrat třeba tenhle ten produkt, dát tlačítko další a třeba si to pojmenuju, dejme tomu, letní náhrdelníky. Bla, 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 něco takového. A můžu tady vlastně lidem něco napsat, bla, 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 bla.
a můžu do toho třeba přidat jiný produkt. Jo, ten produkt může být klidně od jiný firmy. A můžu si tady vlastně takhle vytvořit takový jako průvodce. Samozřejmě pokud bych byla ta firma, která chce udělat průvodce ze svých vlastních produktů a ne z produktů jako cizích značek, tak ten postup je naprosto stejný, akorát ten zdroj výběru těch produktů je samozřejmě z mýho feedu. No a když toho průvodce vytvořím, tak on se mi potom zveřejní vlastně tady na mým profilu, kde mi jednak vyskočí tato ta karta, kterou vlastně uživatelé na Instagramu vidí. A když si to vlastně lidé otevřou, tak si to takhle můžu prohlídnout, já jim tam můžu napsat různé popisky, třeba můžu ty produkty nebo tu sérii produktů nějakým způsobem třeba okomunikovat a lidé se vlastně můžou rovnou prokliknout do těch jednotlivých příspěvků, které jsem už vybrala z toho mýho profilu. A na závěr mám pro vás několik malo tipů, které se vám možná letos budou hodit. Hele, co si budeme povídat? Tato celá korona situace měla a má velký dopad na to, jak jsme se my lidé začali chovat v prostředí online. Jo, změnily se naše jednání, změnily se naše zájmy, protože jsou věci, které prostě dělat můžeme, nemůžeme a stále se to nějakým způsobem vyvíjí. A pro člověka, který se má starat nebo bude se starat o marketing a třeba pro tyhle ty účely použije Instagram, je strašně důležitý, aby s těmahle novýma přístupama udržel krok a dokázal se naladit na tu vlnu těch uživatelů na druhé straně. Jak už sami tady na tomhle grafu vidíte, tak my jsme si strašně jako lidi zvykli na pohodlí. A pro některé lidi, kteří jsou třeba dost zaneprázdnění, to pohodlí začalo být strašně důležitý. A častějc a častějc vyhledávají a platí za produkty, kterým jednoduše usnadní život. A logicky takoví lidé budou hledat cesty, jak sami můžou dělat věci, na kterým jim třeba záleží, a to může být třeba trávení času s kamarádem, se svojí rodinou, nebo chtějí si udržovat nějaký zdravý životní styl, chtějí se něco nového naučit. A pro vás, pro firmu, to znamená jediné, že se vám otvírá nové příležitosti, jak v životě těchto lidí můžete hrát nějakou smysluplnou roli. A z mého pohledu to může být přesně tady implementace Instagram Shopping a následné využívání všech nástrojů, který vám Instagram nabízí. Ať už je to obsah ve vašem profilu, ať už to jsou Instagram Stories, ať už to jsou průvodci na vašem profilu, ať už to jsou Reels, které teď strašně frčejí a brzo v nich bude možný ten Instagram Shopping propojit. Ať už to jsou živá vysílání nebo živé nakupování, které se k nám do Evropy snad už brzy dostane. A další nástroje, které v rámci aplikace získáváte naprosto zdarma a je pouze na vás, jak budete vlastně rozvíjet a rozšiřovat tu vaši existenci, to vaše bytí na Instagramu. Doufám, že se vám to vysvětlila jednoduše a nepůsobí to na vás příliš sofistikovaně. Pokud byste se s tím shoppingem a s dalšími věcmi kolem Instagramu nevěděli rady, tak se na mě jednoduše obraťte. No a teď mi nezbývá, než přivítat vás v mém diskuzním kolečku otázek. Pojďte se ptát, jestli máte jakýkoliv otázky ohledně shoppingu nebo Instagramu. Jdem do toho. Yes.